Harry Potter je všechno, jenom ne dokonalý hlavní hrdina. Jako student je ve většině předmětů naprosto průměrný a nijak neoslňuje znalostmi či schopnostmi. Stejně tak bychom u něj mohli jmenovat mnoho charakterových vad, které ho konec konců několikrát dostali do potíží. Zkrátka výčet věcí, ve kterých má hrdina sedmidílné ságy obrovské mezery a nedostatky, by určitě mohl být tématem na samostatné video. Já si dnes ale vybral tu snazší cestu. Budeme totiž mluvit o tom, v čem je podle mnohých Harry Potter opravdu dobrý. Jistě vás jako první mohl napadnout Fumfrpál, na který měl Harry skutečně velký talent. Vždyť se do kolejního mužstva dostal už v 11 letech a mezi jeho prvním a šestým ročníkem Nebelvír prohrál pouze dva zápasy, do kterých jej chytač nastoupil. O jeho sportovní kariéře jsem ale na kanále mluvil už několikrát. Videa si rozhodně můžete pustit, ale dnes se budeme bavit o druhé Harryho silné stránce. Obraně proti černé magii. Jak se stalo, že v ní byl tento klučina tak dobrý? Nebo se to pouze zdá a je v tomto odvětví čar a kouzel přeceňovaný? To budeme probírat v dnešní Potterově hodince. Asi můžeme rovnou říci, že popírat Harryho kvalitu v oboru obrany proti černé magii by nebylo správné. Je pravda, že tento předmět mu skutečně šel nejlépe a své spolužáky převyšoval. Určitě opět dostal nějaký ten talent po rodičích. Jeho matka i otec byli dobří studenti, i když Lily vynikala spíše v lektvarech, tak geny, které mu předali, rozhodně měly dobrý základ pro to, aby byl úspěšný i v tomto oboru. Rozhodně tomu tak ale nebylo hned a okamžitě po nástupu do školy. Za to však mohli i profesoři, kteří ho vyučovali. Quirrell, byť se nakonec ukázalo, že byl s černou magií přímo propojen, o ní nijak zvlášť nepřednášel. Studenti jeho v uvozovkách zkušenostem ze života příliš nevěřili a když se ho doptávali na různé podrobnosti, vykrucoval se a měnil téma třeba na počasí. Bohužel nemáme příliš mnoho informací o tom, co přesně studenty učil, protože jeho hodiny nejsou nijak výrazně popsány v knize a ve filmu je neuvidíme prakticky vůbec. Takže jestli něco Harry mu opravdu předal, si v podstatě ani nemůžeme říci. Situace se výrazně nezlepšila ani o rok později, když se učitelem tohoto předmětu stal Zlatoslav Lockhart. Autor mnoha knih, ve kterých líčil sama sebe jako hrdinu s obrovskými zkušenostmi s bojem proti zlu. Ovšem tohle byly jen ukradené příběhy jiných schopnějších lidí, sepsané do jeho knih. Lockhart svou výuku omezil na narcistické povídání o sobě. Studenti psali testy, kde museli znát podrobnosti o jeho životě, třeba jeho oblíbenou barvu. Ale o nebezpečích ve světě čar a kouzel se příliš mnoho nedozvídali. Samozřejmě jeho knihy do jisté míry obsahovaly skutečné informace, které studentům mohly dobře posloužit, jelikož po nich ale Lockhart právě tyto informace nevyžadoval, dost možná si z nich nic neodnesli. Abych mu ale úplně nekřivdil, přeci jen Harry mu předal něco malého do budoucna. Vypuštění cornwallských rarachů do třídy bylo sice nepříjemné, ale asi ho nijak zásadně neobohatilo. Nicméně soubojnický klub, který Lockhart během roku zavedl, bylo něco, co skutečně předalo studentům alespoň nějakou zkušenost do života. Harry se totiž poprvé mohl přímo utkat v boji s hůlkou s někým, kdo byl jeho nepřítelem. Souboj s drakem Malfoyem sice netrval dlouho, ale přeci jen u něj Harry alespoň pocítil napětí, stres, ale zároveň touhu soupeře odrovnat. A ano, rok předtím stál tváří tvář Lord Voldemortovi, ale prakticky neměl šanci nijak více vzdorovat až do momentu, kdy se měl možnost dotknout profesora Quirrella. V tom mu soubojnický klub možná dal více než tato situace, která mu ale jednoznačně také přidala na odvaze a zkušenostech se stresovými situacemi. Navíc díky souboji s Malfoyem náhodně Harry odhalil, že má schopnost mluvit s hady a že je to něco vzácného ve světě čar a kouzel. Kdy se ale Harry konečně mohl projevit, získat zkušenosti a skutečně se prosadit v oboru obrany proti černé magii, bylo až o rok později. Tento předmět totiž začal vyučovat profesor Lupin. Harry se tak dokázal naučit spoustu užitečných kouzel a postupů, jak se bránit především proti nebezpečným kouzelným tvorům. Bludničci, karkulinky, ďasovci nebo bubáci, ty všechny uměl kouzly nebo jinak přelstít a porazit. To všechno prokázal i při závěrečné zkoušce, kterou zvládnul na výbornou. A to se tehdy nepodařilo ani Hermioně, která v tváří tvář Bubákovi utekla, ten se totiž změnil v profesorku McGonagallovou a řekl jí, že propadla ze všech předmětů. Harry tak v jediné opravdové zkoušce z obrany proti černé magii dosáhl těch nejlepších výsledků. A to není náhoda. Především si ale Harry vytvořil k předmětu a také k jeho učiteli vztah, což se v jeho studijní kariéře stalo vůbec poprvé. Ne, že by ve všech ostatních předmětech nepracoval naplno, nebo si nevážil vyučujících a nebral jejich rady vážně, profesor Lupin byl ale pro něj vzorem a důležitým člověkem. O to víc, že mu věnoval čas i mimo hodiny a dával mu soukromé lekce, kdy se Harry snažil ovládnout kouzlo Patronus, aby se konečně dokázal zbavit těch problémů z mozkomory.
A právě zvládnutím tohoto náročného zaklínadla se Harry zařadil poprvé mezi talenty na obranu proti černé magii. Vykouzlit skutečného, fyzického patrona ve 13 letech je něco výjimečného. Toto kouzlo na ochranu proti mozkomorům nezvládne mnoho dospělých kouzelníků. To potvrdili i členové starostolce při jeho disciplinárním řízení, které se konalo o 2 roky později. Jeho schopnost používat toto zaklínadlo přišlo Madame Bouncové velmi pozoruhodné, protože v tak útlém věku se to nepodaří téměř nikomu. Nejdůležitějším období Harryho rozvoje v obraně proti černé magii ale nastal o rok později, v knize Harry Potter a ohnivý pohár. Paradoxně to bylo v momentě, kdy na postu učitele byl Smrtier v přestrojení. Nebo to bylo právě proto? Falešný Moody plnil to, co by měl dělat i ten pravý, jinak by byl sakra podezřelý. Studenti v Harryho třídě se do té doby učili pouze o nebezpečích, která mohou pro kouzelníka přivodit kouzelní tvorové. Tento rok se ale konečně dostali k tomu, co si mohou způsobovat kouzelníci navzájem. Hned v úvodní hodině se dozvěděli o působení kleteb, které se nepromíjejí, a jednu z nich dokonce studenti pocítili na vlastní kůži, když Moody na některé z nich aplikoval kletbu Imperius. Na Pavoukovi jim ale předvedl i ostatní 2 kletby, Cruciatus, která oběť mučí v nesnesitelných bolestech, a Avada Kedavra, vražednou kletbu, kterou Harry vlastně viděl od svého 1 roku poprvé. Bartemius Skirk junior si určitě vychutnal možnost ovládat studenty kletbou Imperius, kterou použil na všechny Harryho spolužáky. A nikdo vlastně nedokázal příliš vzdorovat. Pak ale na řadu přišel mladý Potter a ten sice neodvrátil účinky kletby úplně, ale jeho hlava zvládla částečně odvrátit příkaz. To falešného Moodyho překvapilo a ocenil to. Možná, že v tom hrálo roli prostředí, ve kterém Harry vyrůstal. U Dursleyových byl sice nucen plnit spoustu příkazů, úkolů a zásad, které mu Dursleyovi dali, on s nimi ale minimálně v hlavě bojoval a tomu možná pomohlo i proti tomuto kouzlu. Ale vraťme se zpět k obraně proti černé magii. Je docela paradoxní, že falešný Moody, Smrtier v přestrojení, byl ten, kdo Harrymu navrhl, jestli by náhodou jednou nechtěl být bystrozorem. A Harry si v tomto roce k tomu, aby takovou práci skutečně vykonávat mohl, dost pomohl. Samozřejmě, že největším příspěvkem pro Harryho byla účast v turnaji. Souboj mezi šampiony totiž nabízel spoustu důležitých úkolů, které museli zvládnout. Ostatní měli tu výhodu, že už byli na konci svého studia a tak věděli téměř vše, co Harry musel v tomto ročníku nastudovat, aby byl schopný turnajem projít. V tomto období rozhodně nejvíce studoval knihy a kouzla a rady v nich. Před prvním úkolem nekonečně pátral, jak si poradit s drakem. Před druhým, co by ho mohlo udržet hodinu pod vodou, a tím samozřejmě nabyl mnoho vědomostí, které sice možná přímo nevyužil, minimálně se ale dozvěděl o jejich existenci a jejich principech. A z toho, jak vnímám svět Harryho Pottera já, tak si myslím, že tohle je ten největší základ úspěchu, pokud se chcete stát opravdu dobrým kouzelníkem. Nejde totiž o formuly a samotný pohyb hůlky, ale musíte chápat, jak kouzla vlastně fungují, na jakých principech stojí, a poté je teprve můžete plně ovládnout. No a Harry na studování těchto věcí měl v podstatě celý rok. Podle mého názoru Harryho rozvoj v obraně nejvíce posunulo studium před 3. úkolem. K němu měl totiž nejjednoznačnější zadání. Bude v bludišti a tam bude hledat jeho střed. Tam je ukrytý pohár, kterého se musí dotknout. K němu vede několik cest, ovšem na každém koutu bude číhat překážka nebo nějaký nebezpečný tvor. Harry se proto vrhnul do učení a plně ovládnul hned několik užitečných zaklínadel. Jak už jsem říkal, rozhodně nemohl aplikovat vše, co si v knihách přečetl, byl ale připravený na tak velkou škálu nebezpečí, že ostatní studenti v jeho ročníku se zkrátka nemohli rovnat tady těmto znalostem. Vše, co jsem teď jmenoval, vedlo k tomu, že byl schopný učit o rok později své spolužáky v rámci Brumbálovy armády. Neprobrali jsme ale jednu další důležitou věc, a to Harryho životní zkušenosti, které mu k tomu jistě velmi dopomohly. Harry se ve svém životě setkal s mnoha jinými nebezpečími, kterým nikdo jiný ze školy nemusel čelit a vlastně si je nedokázal ani představit. V prvním ročníku musel projít nebezpečnou cestou za kamenem mudrců, musel překonat nejen 3hlavého psa, ale i nebezpečí spojená s uškrcením, pádem z koštěte nebo otravou jedem při Snapeově hádance. A ano, se vším mu pomohli Ron a Hermiona. Lord Voldemortovi ale čelil sám a odvážně se mu postavil. O rok později byl ve velmi podobné situaci a tentokrát byl navíc obrovsky blízko smrti. Po souboji s Baziliškem, no a moudrý klobouk dolů, že ho dokázal zabít nebyl vírovým mečem, byl zraněný a nebýt Fenixe Foxe, podlehl by jedu Baziliška. Měl tak přímou zkušenost se smrtí už jako malý chlapec a to samozřejmě nebereme v úvahu situaci, která se mu stala, když byl ještě batole. Celý život prostě zažíval situaci, jsem v ohrožení,
a když nevycházelo z pána zla, byl to jeho údajný stoupenec Black, kterého se měl obávat. O rok později to byly turnajové úkoly, no a o tom, co ho ohražovalo předtím, už jsme si povídali několikrát. Všechny zmíněné věci mu zkrátka dali skvělé předpoklady k tomu, aby chápal, o čem je boj proti černé magii. Není totiž univerzální způsob, jak si poradit. Ale musíte být silní v momentě, kdy vás od smrti dělí vteřiny, centimetry, anebo trocha smůly vašeho oponenta. A to byla ta nejcennější vlastnost, kterou mohl svým spolužákům předat. A právě proto byl tak dobrý v tom, co později učil téměř 30 studentů v komnatě nejvyšší potřeby. Já doufám, že se vám moje vysvětlení, proč Harry byl tak dobrý v obraně proti černé magii, líbilo, a pokud ano, určitě dejte like a odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. Byl bych taky moc rád, kdybyste mi do komentářů napsali nějakou připomínku k videu, něco dalšího, co Harryho ovlivnilo, aby mohl být tak dobrý v tomto oboru, a nebo naopak můžete zkusit vyvrátit některá má slova, protože, jak už jsem říkal, tohle není nic, co by přímo bylo popsáno v knize, ale tak trochu čteme mezi řádky. Pro dnešní video už je to ale vše a já budu doufat, že se zase jednou setkáme u Potterovy hodinky, magické sedmičky a nebo třeba u jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.